máš už je na tě čas. Listy žlutné poletuje, po strništích vítr duje, brzy bude mráz. Ahoj, už jsme zase tady a tentokrát se podíváme do oblak. No, tuhle písničku já mám hrozně ráda a vždycky na podzim ji děti učím. No a k tomu, abychom věděli, kam až ta vlaštovička poletí, bychom potřebovali globus. Je to dlouhá cesta až do Afriky. Ale ona tam neletí sama. A děti, dneska si ukážeme jména dalších ptáčků, kteří se jmenují stěhovaví a každý podzim si vezmou svůj kufřík a letí na dovolenou do tepla. Tak, to byla trošku legrace. Žádný kufr samozřejmě sebou nemají, ale je pravda, že je to veliký zázrak. Představte si, že někdo letí tisíce kilometrů bez mapy, bez kompasu, bez Google na navigace a tisíce let už tohle ptáci dokáží. No a vaším dnešním úkolem bude zapamatovat si jména alespoň některých z nich. A já vám zase budu trošičku napovídat. Tak ten první, ten miluje všechno sladké, jako já. Čvestky, jablíčka, hrušky dokáže ve velkých hejnech zbaštit za jedno odpoledne. A začíná na písmeno Š. A je to špaček. Špaček na podzim od léta společně s vlaštovkou. Je pigi, co jsme to sem připravil? Co pak tohle je nějaký stěhovavý pták? <tík> Já jsem si dneska chtěl udělat trošku legrace. Tak, děti, tak vy určitě vidíte, že tenhle obrázek sem rozhodně nepatří, protože na něm není žádný pták, ale kdo to je? Moucha, tak mouchu dáme na stranu, protože my dneska možná ještě trošku budeme potřebovat. A místo ní dám obrázek ptáčka z lesa, kterého znáte ani ne tak podle křidílek, ale podle hlasu. Ano, i kukačka na podzim odlétá do tepla. Třetí na obrázku je sestřenice vlaštovičky. Ale vlaštovička má na hlavě červená peříčka, než to ta druhá je jenom černobílá a začíná na písmenko J a jmenuje se Jeřička. A společně s Vlaštovičkou nejznámějším stěhovavým ptákem je samozřejmě ČÁP. Toho vy znáte už bezpečně. No, ale co možná nevíte, je důvod, proč všichni tito ptáčci na podzim musí odletět. A oni vám to tady sami řeknou. Tak pojďte číst se mnou. M, má, mé, Máme málo, máme málo. A já už vím, proč se tam připlatla ta moucha. Protože taková vlaštovička nebo jiřička nemůže v zimě létat a hledat mouchy. Protože moucha se také na zimu schová. Nelétá do Afriky, ale zaleze se do nějaké štěrbinky, do nějaké dírky za okno a tam přečká celou zimu čáp. Říká jinou větu. Máme málo. Tak čeho by mohl mít málo takový čáp? Třeba málo hadů, nebo málo žáp, nebo málo ryb. Zkrátka i žabičky se schovávají na zimu. Někam do bahna a v zimě by ani čáp, ani vlaštovička, ani jiřička, pomožte mi, ani k a dokonce ani š špaček neměli co do zobáčku. A tak paní příroda vymyslela, že si na tuhletu dlouhou část roku, kdy je tady u nás zima a mráz, odlétnou do Afriky. Tak doufám, že jste si jejich jména zapamatovali.